Že se nejkrásnější svátky roku už pomalu blíží, vědí nejen v českých supermarketech, ale také v dílně ručního papíru. Právě tady totiž připravují tvořivý víkend, během kterého si budete moci vyrobit drobné vánoční dárky a dekorace. Setkání kreativních lidí je naplánováno na 8. a 9. listopadu a tvořit se bude jak dopoledne v době od 10. do 12. hodin, tak odpoledne od 13.30 do 15.30. Zatímco dopoledne jsou primárně určena rodinám s dětmi, odpoledne se zapotí hlavně dospělí. Vyrábět se budou vysačky na dárky, přáníčka, adventní věnec z Korku a přírodin i zvonečky z provázků. Za vstup v němž je mimo jiné zahrnut i kompletní materiál, zaplatíte 180 korun. Přihlásit se můžete do 5. listopadu na telefonu 724 092 279 nebo na e-mailu irena.styrandová seznam CZ. Kompletní program najdete na www.rucnypapir.com.